Ve čtvrtek vyšlo psí víno v Praze a oni mi tam vytiskli několik takových kvazifonických básní, tak se toho moc nebojte, ničemu nebudete rozumět a tak v poezii bývá. Vysoké táhle, aj. Vysoké táhle, aj. Vysoké táhle, aj. A pak, gak, gak. A pak, gak, gak. U rodinného stolu sameček. Samička chraptivě grech. Sameček. Samička chraptivě grech, grech. Sameček. Mláďata syčivě. Mono dvě. Protýkám stejně jako ve čtvrtek tuto básně, jsem získal třetí místo ve Slam Poetry v Děčíně a získal jsem necesér značky Deuter. Dnes, takže vidíte, že i v poezii je možno se dobrat věcných cen. Ještě jednou. Thank you.